My jsme měli, to potom v Rusku byly ty samovary, to bylo podobné. Sínařský cech tu byl dlouho v Terči, je zajímavé, že nic takové se tu netěžilo, ale ty cínaři tu byli. No a zajímavé jsou ústací poháry, Hrabě je dostal darem, nechal si je vyzdobit tehdy svými a svých známých, tohleto je podstatských. Ano, ty parodie a ty lvy převzali po Lichtenštejnech. A užívali je třeba z Petrburg do takové návštěvy. Takže to je malovaný na dřevě, prosím vás, to je na dřevě malovaný, tohle, prosím vás, to je na dřevě malovaný. Nebo to je malovaný na dřevě, nebo to je na dřevě, ano, malované. Dřevěný zdobí. A potom má být růsta na vrchu ozdobený páloží, na to se měly dávat svíce a prý o tom mělo být vidět. Ale my máme i na té trase A mosazné lustry na svíce z včelího hostu z renesance, který už oni tehdy, kterými svítili. Takže toto je ta trášička. No a budeme si dál. A děti se radovaly. A já vám děkuji za pozornost a přeji příjemný Děkuji vám taky. Děkuji. To je kde? Ze slona? Jeho? Ucho, přesně, ucho slona, výborně. Kamera, no.